Takže otevřeme si obrázek, který chceme naefektovat. Kam chceme vložit svítící text. Vezmeme si nástroj text. Napíšeme nějaký libovolný text podle potřeby. Upravíme velikost, tak aby text byl správně vidět. Vybereme si nějaký font. Je důležité, aby byl text označen. Zde jako příkladu použít font z Hvězdných válek. Přetáhneme text šipkou tam, kam potřebujeme. Jdeme dolů do vrstev, klikneme na vrstvu s textem a dáme duplikovat vrstvu. Ještě jednou duplikujeme vrstvu, tu původní s textem. Teď máme označenou první vrstvu, duplikovanou, dáme Layer Style, Outer Glow. Zde si vybereme barvu záře, jakou chceme. Do těchto dvou hodnot napíšeme 10 a 5. A tím máme vnitřnější zář textu. Teď dáme znovu Layer Style, Outer Glow, vnější záři. Zase stejnou barvu, může být o něco světlejší. A zde vybereme hodnoty 10 a 15. Ještě tady dole můžeme upravovat svítivost textu na posuvníku. Dáme OK. No. A máme hotovo. Akorát obrázek uložíme a můžeme pokračovat. Nyní jde opakovaně měnit tedy barva.